krásný květen, krásný první maj, je úplně nádherný, fantastický počasí dneska. Já jsem se byla zase projít po komoře, teď jdu jakoby směrem domů, do zpátky k těm planetám, který jste viděli v předchozím vlogu. A je tam postavená pro děti taková jako hrací plocha, řekněme, a jedno z nich je pirátská loď. A já mám trochu v plánu, protože tady dneska není moc lidí, si do té lodi sednout a čist si tam teď konc přes dopoledne, tak do těch půl druhý do dvou, než pak půjdu domů dělat nějaký oběd si, lehkej a malej. Mám s sebou batůšku pití a banán, kdyby náhodou jsem měla na něco chuť, a mám tam knížky, které vám za chviličku ukážu, které bych tady chtěla číst. Možná tady jednu z nich přečtu, tak mám s sebou pro jistotu dvě. A teď až dojdu k lodi, tak za jednu vám ukážu loď a za druhý vám ukážu ty knížky, co sebou mám dneska. Dneska, sorry tady za tohle, ale vlastně budu muset ještě něco udělat. Nic, vážení přátelé, já jsem se dneska pro něco rozhodla. Vzhledem k tomu, jak vypadají tady ty moje knihovny a všechny ty knihy na té podlaze, jo, jakože takto, tady mám ještě sušák, pak jsem se rozhodla, že dneska budu ještě prát, a taky mám jako knihy tady všude, a taky tamhle, tady, a tady, a tak. A bude to čím dál tím horší, protože že jo, přijdou nový recenzáky, mám objednaný nějaký knížky a tak, a je to děs a hrůza a vůbec. Tak jsem se rozhodla, že to nějak přeorganizuju. Ono, byť se to jako nemusí jevit, musím stopnout jinak, byť se to nemusí zdát, tak ty knihovny mají prostě jistý uspořádání. Chápu, že to tam jako někdo vidět nemusí, ale je to tak. Já to uspořádání asi bych jako ráda zachovala, byť jo, tak, jak to chci udělat, tak ho stejně budu muset trošku jako změnit. To je ty vole zase věta. Ale každopádně v těch úplně nejspodnějších policích, které nejsou vidět, tak tam jsou knížky, které jsou třeba antikvariátní, které jsou vyřazené z knihovny a tak. A myslím si, že minimálně půlka z nich půjde určitě pryč, takže tam se uvolní místo. Určitě půjdou pryč knížky, které jsem si kdysi kupovala v záchvatu Feng Shui v levných knihách a tak, a už je tady nepotřebuju. Chci to prostě organizovat trošku nějak, chci to trochu zredukovat. Na tohle budu dělat samostatný video, protože spousta těch knížek, jak už jsem řekla, půjde pryč. Některý takový ty jako poškozený, ošklivý, právě třeba ty antikvariátní nějaký a tak, tak půjdou do knihobudek tady po táboře, kterých máme několik, a takový ty jako hezčí věci, nějaký zachovalý, knižky, které jsou prostě v nějak trochu dobrém stavu, tak půjdou k vám. Nevím, jestli to video stihnu vydat dřív než tenhle vlog, spíš si myslím, že ne. Protože tam mám na květen dost videí, který udělat musím. Takže to video o knížkách vyjde teď v červnu. Takže to určitě čekujte. Hoďte dolů takový ten zvoneček, ono vám pak přijde upozornění. Uvidíme, kolik těch knížek bude. Ale každopádně nějaké knížky prostě poputujou k vám, kdo je budete chtít, kdo si je budete přát. Já jdu doprat, jdu si uvařit čaj a jdu na to. A já si myslím, že to bude docela creepy. Mám ve skříně přepravky, se kterými jsem se stěhovala, tak to pro tuhle chvíli naskládám asi do nich. Nevím, kam dám ty přepravky, protože tenhle byt je dost malej, ale já se s tím nějak poradím. Možná je tamhle vyskládám pod okno. Hodím přes ně nějakou deku. A já jdu na to. Ať se hnem. A ať se tady hnem v tom bytě hlavně trochu, protože těch knížek už je tady jako fakt neskutečný množství a to jich mám strašně moc ještě u prarodičů. Je to bída.
tady to jsou prosím vás, kromě téhle tý hromádky, tak tohle to jsou všechny knížky, které byly za tím křeslem a které jste neviděli. Kočka pomáhá. A tady to momentálně vypadá jako jak na bojišti. Takhle. A mám hotový tohle. A tohle to všecko tam bylo. V těch dvou poličkách, které jsou teď prázdné. Tohle všechno, kromě tohodle, tamhle tý knížky a tady těch dvou hromádek a tady tyhle tý hromádky, tak tohle všechno půjde pryč. Tamhle jsou ještě věci a tady to bylo z druhé strany toho křesla. A tam taky vidím, že spousta věcí půjde pryč. A tohleto celý, tamhle už ne. Tamhle jenom ten vršek, tady je hotový Odeon. Tohleto celý mě ještě čeká. Ha! Jako co si budem, nebudu to dělat dneska všechno, protože to bych se asi zbláznila. A chci ten den taky trávit trochu jinak. Ráno jsem si zacvičila sice trochu, ale dneska je krásně, byť fouká, tak chci jít ven, chci si jít číst na komoru. Chci se trochu projít, chci se jako vyvětrat, chci si číst. Mám v plánu nafotit nějaký knížky na Instagram a tak. Takže si myslím, že dokud mám odtažený to křeslo, tak udělám vlastně, dodělám ty poličky, co jste viděli a dodělám tady tenhle ten spodek, abych tam to křeslo mohla vrátit. A mohla jsem tady trochu nějak fungovat, protože jinak tady není k hnutí. A budu třeba část dodělávat zase zítra v pondělí, dneska je sobota by the way. A tak postupně se tím budu jako prokousávat. Co jsem chtěla říct, tak už jsem to dneska dávala i na Instagram do stories, všechny ty knížky, které půjdou pryč a nepůjdou právě do knihobudek a část nebo něco se určitě odveze i k nám do pečovateláku, až to půjde, protože jsem tam chodívala už dřív za jedným pánem, takže jsem s tím domluvená, že mu tam něco odvezu, něco tam staříkům nechám, aby měli co číst, nějaký novinky třeba a tak. Dělám jim nějaký jako výběr trošku, protože tam toho místa jakoby na chodbách v knihovnách moc nemají, ale každopádně chci odvíst i něco tam. Koho by nudilo případně to video, který vyjde pravděpodobně tenhle týden nebo ten příští týden, tak na Instagramu je udělaný výběr. Máte tam vždycky fotku a krátkou anotaci, protože to video chci udělat nějak jako sumárně, jenom nějak v krátkosti, není nic dlouhýho. Takže se můžete podívat, tam odkaz na něj máte dole v popisku. Já jdu pokračovat ještě nějakou dobu, než si pak půjdu dělat oběd a než pak půjdu ven a skončím to. Ještě takový jako 2 hodinky bych tomu chtěla dát. Poslouchám k tomu audioknížku, poslouchám Temnou věž, 4. díl, což je Čaroděj a sklo a baví mě to moc, miluju Rolanda a na tuhle práci jako skvělý společník. A pak se na to vykašlu a půjdu dělat něco jiného. Ale minimálně tady tyhle ty hromady, které jste teď viděli, tak bych chtěla přebrat a uklidit, abych tady měla prostě místo. A mohla jsem tady nějak fungovat a hlavně potřebuji vrátit to křeslo zpátky přes ty knihovny, protože taky musíme něco natáčet, jo. Musíme udělat knihu dál za minulý měsíc a tak. Třeba to tady mít trochu jako v rychtiku. A mám novou náušnici. Jsem si objednávala, je to sovička. Jú. Na léto, abych tam měla nějakou vlastně maličku a mohla mít dlouhý vysací náušnici. Tak já jdu zase makat. Hotovo. Jo, teď jsem si všimla, ještě tady ty 3 modré knížky přijdou na tu poličku nahoru, ale jinak je to hotový. Aktuální stav je takovej. S tím, že opět je to všechno dvouřád, je to tak různě i že jo, nahoře, to je tadyhle, tamhle je to vidět a tak. Tadyhle mi prostě nezbylo místo, takže tady jsou další 3 zhruba takhle vysoký hromádky.
tady jsou knížky, které teď potřebuju číst, takže aktuální recenzáky, knížky, které mám půjčený z knihovny, to je většina z tady těch. Tam mám knížky, co mám buď od někoho půjčený, anebo je nemám nafocený a potřebuju je nafotit. A tady to všechno jsou knížky, které jdou pryč. Tamhle ještě trochu jako bordílek, to jsou věci, které pouklízím nebo je potřebuju vyhodit. A tady ty vrchní poličky všechny zůstávají tak, jak jsou. Tady jsou jako takový pro mě hodně speciální knížky. To vám možná ukážu. Jo, jsou to takovýhle jako fantastický nebo starý vydání. Tady všude je poezie. Ta je taky dvouřád. Tady mám prostě daný nějaký knížky, svíčky, voďavky, takový jako bordílky. Tady je kompletní Philip Roth. Tamhle nahoře jsou pohádky a tady mám různou naučku, životopisy. Převážně jsou to životopisy nebo nějaký knížky právě o literatuře, o umění a tak. Ale každopádně tady jsou dvě plný, čtyři plný vedny knížek, který jdou prostě do kša. Tak, já vás zase vítám tradičně u sebe v kuchyni, máme tu i Kurta. Dneska ráno tady byli dva pošťáci. Každý pošťák přivez balíček. A já jsem si říkala, že bych se o to s vámi mohla podělit. První pošta byla pro kocoura. Nám přišly tady, tohle se to leskne, co? Tady tyhle ty granule od Cat Foodu. Jsou s tuňákem a s kuřátkem. Je jich kilo. A dostali jsme je. Já jsem vám v nějakém vlogu ukazovala od Huse takový ty ňaminky pro Vincenta. Myslím si, že to bylo v nějakým únorovým třeba. A v dubnu navolala nějaká paní takový ty internetový průzkumy a telefonický a tak. Ptala se mě, jako máme kočku, jako mám kočku, co s ním dělám, jak se mám, čáky a tak. A já jsem jako neměla problém s ním o tom mluvit, že jo, protože proč. No a paní pak řekla, že právě pracuje pro tady tu firmu a že nám teda pošílá kilovej pytel granulí, jen tak, na zkoušení. Tak uvidíme, jak Vincentovi budou chutnat. Teď moje dávat nebudu. Ano, miláčku, to je přesně tvůj pytel granulí. Otem. Ano, to je tvůj pytel granulí. Teď moje dávat nebudu, protože granulky má čerstvý nasypaný, tak až je dopapá, viď. Tak pak. Pak tyhle. Ano. Už to tady ráno hnedka očuchal a všechno. Tak, když si to. Jí. A teď dostanu vynadán, on to nesnáší, když ho takhle popoháním. Takže to mi přišlo takový jako fajn a sympatický. Já se pokusím tu firmu dohledat a dát vám dolů do popisku odkaz. A druhý balíček je pro mě. Měly by to být knížky na spolupráci s BookTukem, se kterým jsem měla dohodnutou takovou menší spolupráci v dubnu, byla i soutěž na Instagramu a domluvali jsme se původně ještě na jedné knížce, ale ta vycházela až později, než se stihly odeslat ty, co byly právě do té soutěže, která potřebovala jako nějakým způsobem vyjít a tak. Takže jsme se domluvali, že mi tu jednu knížku pošlou až později, což nikomu nevadilo. A prý mi tam přihodili ještě něco jiného, což je vidět i na tom balíčku, protože vím, co to má přijít za knížku. Má to být novej malej Odeon, který je tady. Je to v Caracasu je stále tma, což je novinka od Kariny Sanborgo. Na tohle já se hrozně moc těším. Je to Odeon, takže co? Já jsem si Odeon chtěla dokompletovat a tohle podle Anota se zní úplně jako nejvíc super. Moc se na to těším, takže jsem ráda, že mám takhle na spolupráci. Stejně bych si ji kupovala a stejně bych o ní psala, takže tohle to by tak jako usnadnilo proces, řekněme. A je tam ještě jedna knížka, o který nevím, a která je relativně veliká.
Ne, ne. A je to Kamasutra expert. Na BookTalku očividně usoudili, že tohle je to jako kniha, kterou ocením. Já nevím, jestli je vhodný tady ukazovat ty obrázky zevnitř. jo, ale oni psali, že je to knižka, která mě určitě jako pobaví, ne že potěší, ale která určitě pobaví. A jo, tohle je 100% mě pobaví. To jo, to je, když už nic jiného, jak jsou to docela nasmíju, protože jako ty názvy jsou docela jako creepy. Štěpení bambusu třeba, jo? Nebo tak. No nic. Jo, tohle je dobrý. Tohle je dobrý. Vím o ní, měli jsme ji i au. Měli jsme ji i v práci, takže vím, jak to vypadá. A jo, jestli nic jiného, tak tohle se to pro pobavilo. No nic, já si jdu vařit čaj a venku je krásný počasí. Takže já jsem si teď po ránu zacvičila, dala jsem si snídani a mám dneska v plánu volat do psího útulku. By the way je 4. Což znamená, že se zase otvírají nějaký menší věci a tak. A otvírá se právě znova táborský útulek. Včera jsem to zkoumala na jejich webu. Já jsem vlastně v dubnovém vlogu vás k tomu útulku brala. A říkala jsem, že bych tím, že jsem doma a začíná být zase hezký počasí a mě už je po té operaci vlastně natolik dobře, že si můžu dovolit jít třeba na hodinovou pomalou procházku. Říkala, že bych se k tomu venčení vlastně celkem ráda vrátila. Včera jsem na to koukala, jaký mají psy zrovna aktuálně. Jeden mi přijde, že by pro mě mohl být i jako vhodný, že to nebude žádný péro, který bude lítat, protože to jako zase nějaký jako raplíštině nedohodím a neutáhnu ho na tom vodítku. Takže je tam jako tip, ale chci tam každopádně zavolat ještě, protože zajedno nevím, jestli skutečně fungují, jestli se pro ně situace nezměnila a za druhý se potřebuji poradit ohledně toho psa, aby mi neřekli, jo, teď tady máme samý raplištěňata, prostě to by asi nebylo vhodný a já tam jako na ně nezvonila úplně zbytečně a mohla si udělat prostě nějakou svoji klasickou túru a udělat si svoje standardní kolečko. Takže to máme ještě dneska na programu. Jestli útulek klapnu, tak vás teď vezmu sebou na naší první procházku se psem. A doufám, že ten kocour nebude žádnit, ale vypadá, že s tím celkem jako v pohodě. Veď! Si tam vykusuje nějaký barda z nohu. Za knížky každopádně děkuju moc BookTuku. Mohli jste soutěžit po novinky? Kdo jste se nezapojili? Máte smůlu? Tyhle ty dvě se asi nechám, protože Odeon potřebuju a tohle je natolik jako crazy, že si ji nechám už jenom pro to prdel. A až budu Vincentovi vydávat ty granule, tak vám dám třeba vědět, co na to říká. Ukážu vám, jaký soud teď je, načínat úplně nebudu. A jsou pro adult cats. Teda tyhle ty zrovna, předpokládám, že jich budou mít prostě víc. A líbí se mi, jak je to balený, přišli i tak jako ošetřený, hezky. Já jsem je pak vymotala ze všech těch papírů, protože byly v hodně folích a tak. Ale jo. Tady vzadu je i jako komplet složení, takže... A paní byla teda jako z tady toho webu moc... To chci říct, že byla jako moc milá. Takže když vám takhle bude někdo volat a budete na něm mít třeba 2 minutky a... nebo minutu, a nebude to někdo, kdo by byl jako od začátku protivnej, nebo tak, tak mi přijde jako hezký to... s těma lidma vyřešit to, co od vás třeba potřebuji vědět ve finále. Nic vás to nestojí. O nic nejde. A možná občas dostanete dárek jako my. Takže tak. Já si jdu... Teď co vlastně? Jdu si ven číst, protože je krásně a je teplo a já si teď jsem si zvykla brát si deku a chodit si číst ven před barák, pod stromečky na trávu, protože se mi tam dobře sedí. Pan man na mě vždycky mává, protože u nás dole v baráku má pán obchůdek takovej malej, tak se vždycky zdravíme, dneska už jsme ráno na sebe mávali, když jsem byla pro tu poštu. To nic, to už není úplně zajímavý. Jdu si číst, jdu dělat něco, jdu vytvářet hodnoty. Máme následující den. Na procházce jsem byla, ale nebyla jsem se psem, protože když jsem zavolala do toho útulku,
tak mi paní říkala, že je to super, že na to takhle myslím, ale že v tuhle chvíli má psi jenom dva, což mi přijde fajn, že tam těch pejsků není jakoby víc a že pro každýho má stálýho venčitele, nějaký holky, který tam chodí pravidelně, takže teď momentálně venčit nepotřebuje, ale říkala, že na to bude myslet, že si to někam poznamená a když by náhodou někdo třeba byl nemocný z těch holek nebo jim přibyl nový pes nebo cokoliv, tak mi prej dá vědět, což mi přijde jako hrozně fajn. Ale myslím si, že se to i dozvím, protože sleduju na Facebooku a na Instagramu. Projít jsem se každopádně byla i tak, protože jsem si na to zvykla. Chodím vždycky na hodinu odpoledne a na hodinu dopoledne. Prostě si potřebuji jako vyčistit hlavu, nebejt tady furt jenom zavřená a tak, což to je jedno. Každopádně, dneska tady zhodil pošťáka přivez tohle. Jsou to knížky z Kosmasu, o kterých jsem psala Oldovi, alias zanícenému knihkupci. Takže předpokládám, že to jsou oni. Ale přijde mi to na to, co jsem chtěla. Moc velký a moc těžký. Protože Kosmas měl teď akci, respektive má, asi ještě to možná platí, nevím, akci Kniha ti sluší, což jste určitě zaregistrovali. A já jsem si tam vybrala asi dvě knížky. Myslím si, že byly jenom dvě. S tím, že my tady Kosmas nemáme. A já jsem psala Oldovi, alias teda za nic jinému knihkupci, jak to mají. A hovno, ta knížka byla podle mě, možná byly dvě. S tím, jestli, jo, takhle to bylo, protože já jsem chtěla tu knížku jenom jednu a stála asi padíka. A přišlo mi jako nesmyslný, abych jako si kupovala knížku za 50 a platila poštovní skoro kilčo. Tak jsem psala, jestli by mi mohl vzít u nich jakoby v krámě, protože on prodává v Kosmasu na Perlovce v Praze, a poslat mi a já, že mu pak pošlu prostě peníze na účet a že se spolu vyrovnáme. On mi psal, že jo, že úplně totálně jako bez problému, že v klidu. Posílal už mi takhle i vrány od Petry Dvořákový. A já jsem si tam pak nakonec ještě jednu knížku, myslím si, přihazovala, jestli si to pamatuju dobře. Ale i tak mi to přijde jako hrozně velká krabice. A nemám pocit, že bych si jako z Kosmase něco objednávala. Navíc ten balíček je jako zaplacený. A já, když jsem si objednávala právě knížky z Kosmase vlastně v dubnu, což jste mohli vidět ve vlogu, tak jsem si je nechávala poslat na zásilkovnu a platila jsem je jakoby až tam. Takže vůbec, jako myslím si, že je to, co jsem chtěla, ale vzhledem k té velikosti a tíze jsem jako trošku nesvá. Nebo tak, to taká jako nevím, tak jako mám takový zvláštní jako pocit, protože nevím, co mě čeká, jako ne, myslím si, že jako tohleto nejsou prostě ty knížky. OK, tak ona je tam dost tady těch jako sarapetí. Moment. Jo, aha, já jsem kráva. Jo, jsem blbá, musela jsem si to ujasnit. On to sice posílal Kosmas, ale není to ten balíček od Oldy. Jsem si říkala, že on by psal, že to posílá. Tohle je balíček celkem. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osmi knížek z nakladatelství Argo. A jsou to knížky z toho projektu 451, o kterém jsem mluvila v minulém videu, v minulém vlogu. Nevím, jestli jste to zaregistrovali nebo viděli, takže jenom v rychlosti ještě jednou. Jsou to knížky, nebo takhle. Na startovači běžel projekt 451, kde jste mohli podpořit svoje oblíbené nakladatelství a za určitou částku, většinou to byla tisícovka, ale ty ceny byly za mnohem víc, se dalo podpořit právě vaše oblíbené nakladatelství, knihkupectví nebo kdokoliv. A oni vám pak vybrali knížky podle těch preferencí, které tam byly vypsané. Bylo tam právě Argo, který jsem si vybírala já, byla tam Carcosa, pro kterou píšu, Phantom Print tam byl, nevím, asi 10 nakladatelství. A já jsem si vybírala Argo z jednoho prostého důvodu, protože je tam Hastrman, který je podepsaný Milošem Urbanem. Já miluju Hastrmana, četla jsem ho už asi třikrát
A tím, že ho mám teď konečně doma, nemusím si ho půjčovat a mám ho ještě podepsanýho, což je jako... Tak si ho teď v létě přištu ještě jednou a znovu se podívám na ten film, který je dokonalý. A tohle jsou přesně ty knížky. A je to takový jako tajemný balíček, kdy vlastně jste věděli jenom o tom, že tam bude ten Hastrman, plus další knížky českých autorů. Proto jsem si ho vlastně vybírala. Za jedno jsem chtěla toho Hastrmana, co si budem. A za druhý já mám hrozně ráda český autory. Snažím se je propagovat, snažím se je co nejvíc číst. Tady mám seznam, co tam je. Do toho koukat úplně nechci, protože se chci nechat překvapit. A jsem zvědavá, co tam bude za autory, jestli tam bude někdo, koho znám, koho třeba neznám, je tam krom toho taky spousta těch věcí, který si schovám, až budu něco posílat, stejně jako tu krabici. A jdeme na to. Proto je ta krabice tak velká a těžká. Ha. A teda nenapadlo by mě, že to bude posílat kosmos, ale to je možná jako moje chyba nedostatečné informovanosti. Tak. První věc je Otec u porodu od Miroslava Pecha. Vypadá to takhle. Přiznám se, že vůbec jsem tady tu knížku nezaregistrovala, ale to je možný. A to je ale hezký kluk, hele. A podle... No, je, a on je to ilustrovaný. Nebo ilustrovaný. Jsou tam... Jakože obrázky, vždycky jednou za čas. No, hlavní hrdina novely Otec u porodu, tatínek očekává narození prvního dítěte a tak začne tomuto neznámému tvorovi, rybičce rostoucí v maminčině břiše, psát jakési deníkové vzkazy. Popisuje příhody z práce, vypočítává položky nákupních seznamů, vypráví, co viděl a sešel v autobuse. Do této známé rutiny však prosakují nové zážitky spojené s očekáváním potomka, sledování jeho vývoje, a internetových stránkách a v lékařských ordinacích a s tím spojené nesmělé představy budoucnosti, ale i nejistota z neznáma. Nečetla jsem vám to celý, ale myslím si, že je dost jasný, o čem to bude. To je hezký! To bude pěkný čtení. A já jsem si říkala, že to jméno znám, protože tady mladík, je to ročník 86, takže je to relativně mladý kluk, psal, nebo možná ještě pořád píše pro Tvár a pro Respekt a pro Nový prostor a už má i jako na svém kontě i spoustu jiných knížek. Miláčku, běž někam. Překážíš. Hej, ano, je to jako fakt hezký, ale jo, Argo má krásný knížky, zajedno mám ráda ty jejich grafické úpravy a tady to je taková ta jako hodně papírová obálka, jak kdyby to bylo z recyklovaného papíru a to jsou věci, které mě jako bavějí. Dále. Vratislav Bravec a Postmortal. A by the way, taky jako krásný. A tohle je modře psaný. A taky to má obrázky. Takový jako punkový, ale na konci. Co to je? Co je v knize? Přijdete-li večer do kavárny ve Vršovicích u stolu v rohu, pravděpodobně uvidíte na první pohled zajímavého člověka. Nejspíš pije kafe s malým nebo upíjí malé Plzně. Když si budete chtít jen tak přisednout, laskavě vám pokyne. Když ale vejde někdo, kdo halasně pronáší velká moudra, pak opustí lokál jako vetřelec. Pak opustí lokál nebo vetřelce pošle rychle někam. Vrátěvi můžete naslouchat, můžete s ním uvažovat o nejrůznějších strastech a radostech světa vezdejšího, můžete se od něj hodně dozvědět. Můžete poznat jeho rodné horní Počernice, Indiány v Kanadě, setkat se s osudy nevšedních lidí. Kavárenská! Hej! No tak zatím dobrý, já jsem z toho měla strach, že se mi netrefí třeba, ale tohle vypadá jako na velice jako intelektuální čerbu. Tady je třeba kráva, asi bejk spíš má se rohy. Hej, tak to lovely jako zatím dost dobrý. Pak je tady Umina verze od Emila Hakla. Já miluju Uminu verzi.
fakt, to je příběh, který je tak fantastický. Já jsem ji četla, respektive hodně jsem měla rereading téhletý knížky a pak jsem ji poslouchala i jako audioknížku. Na Instagramu máte příspěvky, je to tenhle a tenhle. A tuhle knížku miluju. Je to... Já zase zkusím kousek přečíst, jo? Nový román Emila Hakla předjímá to, k čemu technověda směřuje už delší dobu. Výrobu umělého člověka. Frankensteinovská touha lidstva je tu naplněna v ryze garážových podmínkách, což oběma hrdinům nebrání prožít vztah založený na zprvu opatrné příchylnosti, která záhy přeroste v absolutní závislost. Je to román o lásce s téměř detektivní zápletkou, napsaný autorovým typickým, úsporným a svěžným stylem. Život je zázrak, ať vzniká jakkoliv. Tohle je tak krásný. Uma je umělá slečna, ale má touhy obyčejního člověka prostě. Já jsem o ní mluvila i v nějakém videu, myslím si, že i na tu audioknížku bylo samostatný, takže vám ho dohledám a dolů do popisku vám dám odkaz. A za tohle jo, za tohle jsem moc ráda, protože tohle je opravdu příběh, ke kterému se ráda klidně znova vrátím a který mám fakt ráda, protože mě jako dost dojal. Tohle byla knížka, u které jsem se loni dojala a pak jsem se až dojala letos u Vran. A to už je co říct, já se normálně jako úplně nedojímám. Nebo nemám to moc ve zvyku, tak asi. Dále tu máme Až se ti zatočí hlava od Ondřeje Štydla. Tohle to je knížka, kterou já navíc poslední dobou hodně vídám na Facebooku a hodně ji vídám na Instagramech. Buď je tam vidět na fotkách, a nebo mi furt skáče do reklam, jakože tohle by se vám mohlo líbit. Takže dost možná. Česko, leden 2018. Miloš Zeman byl právě podruhé zvolen prezidentem, venku mrzne, občanstvo si vylévá srdce na sociální sítě a v redakci nejmenovaného deníku nebo nedobrovolně končí vyhořelý komentátor Jan Johan Souček. Antihrdinou třetího románu Ondřeje Štydla lomcují bezmoc, vztek a strach. A když si pod svým článkem na webu přečte výsměšný komentář, udělá jedno nesmyslné, zoufalé rozhodnutí. Začíná temně groteskní příběh, v němž o sebe křísnou dva muži z opačných táborů společenského spektra a pak se začnou dít věci. Štindlův román se odvíjí na pomezí satiry, hororu, psychodramatu i road movie. Je možné v něm vidět surovou a stísnivou karikaturu rozdělené společnosti. A také obraz existenciální krize, strachu z nicoty a touhy uniknout. Hej, tak tohle taky jako vypadá jako super věc. Já to říkám furt, že český autoři jsou skvělí. To mi prostě nikdo nevymluví. Nemáme jich, jsem chtěla říct, nemáme jich moc, ale zatím mám prostě 4 a všichni vypadají božsky. To prostě půjde. A tohle to je úplně ale hrozně hezky udělaný. Petr Jaroněk, Ospalá slovanská díra. Vraždící démon řádí ve středověké v Zlíně. A celý se to blejská. Je to teda tentokrát paperback. Ale nevadí mi to. Zas trošku něco z jiného soudku. Teď jsme tady měli něco společenskýho, něco kavárenskýho, něco rodinného. Hele, tohle je dobrý. Tak moment. Zlín ve 13. století. O! Místo, kde se sváří staré stíly s novými. Veterán Helsing se po 10 letech v cizině ve službách svého pána vrací do rodného Zlína. Jenže za tu dobu se město značně proměnilo. Proudí se noví obyvatelé, na vrcholu kopce roste kamenná tvrz a v kraji řádí záhadný mordýř, který svým obětem stíná hlavy. Hustý. Ty si pak odnáší neznámo kam, ještě ke všemu. Helsing dostane za úkol jeho běsnění zarazit. Henslin je hlavní hrdina. Nevím, kde se vzala Helsinga. To se záhy ukáže být těžší, než si zprvu myslel. Podle místních páchá vraždy příznačný černý jezdec z pekel, o němž Henslin značně pochybuje. Jenže pak jezdec udeří znovu a Henslin musí rázem přehodnotit vše, čemu doposud věřil. O vraždách, ale i o svém vlastním původu. A teda líbí se mi ta obálka. Je to takový jako správně temný, trošku gotický, tohle jo, tohle bude fajn. Zas trošku možná horurek, možná detektivka. Ty jo. Jedeme dál. Ještě tu jsou 3.
A je tady klub, čeho vlastně? Klub vlahů od Pavla Renčína. Já mám z knihovny od Pavla Renčína půjčenou nezvěstnou, nebo jak se to jmenuje? Taková ta úzká knížička, lepka na obálce. Tohle je knížka, která byla tuším loni nebo předloni ve velkým knižním čtvrtku. A já jsem kolem ní dost chodila a říkala jsem si, že až na to přijde, takže si ji z knihovny půjčím, protože mě to téma dost zajímalo. A teď jako nemusím, že jo, páči mám doma, tak co? Tak moment, tady je k tomu ještě prospektík s nějakýma jinýma knížkama, na to se pak podívám, hop. Tak, Klub vrahů je zneklidňující thriller. Napětí příběhu, který se zpočátku tváří spíš jako detektivka, se stupňuje až k hororové atmosféře, která čtenáře sevře jako čelisti svěráku a nepustí. Hlavní hrdina má raději knížky než lidi. Jediné setkání však změní jeho obyčejný život v napínavý román. Jak se přihodí, že milý a tichý člověk bez otázek rozmlátí cizí auto? Nebo se ocitne nad ležícím mužem z klouby prstů obitými do krve. Jak jednoduché je rozbít vlastní život na střepy. A není to někdy ta nejlepší věc, kterou s ním můžete udělat? Jú, to jo, to mám taky radost. U tohohle si nejsem 100% jistá, jestli mě to bude bavit. Ale jako jo, mám ji v merku už prostě třeba rok, tak to asi taky o něčem vypovídá, myslím si. Jo, a pak je tu ten letáček s různýma nápadama na jiný knížky, který si asi prohlídnu až nějak v klídku. Třeba tam bude ještě nějaká inspiračka. Jú, blížíme se do finále. Hej, a tohle je taky hezký. Kateřina Blašková, Tymián z Oxary. Ilustrovala Nanako Ishida. Podaří se obyčejné holce zachránit fantastický svět? Hele, zase něco trošku jinýho. A i vzadu je to hezký, hele. V knížkách je možné všechno. O to se Justýna už brzy přesvědčí. Jednoho večera se v jejím pokoji... Tyjo, já dneska neumím mluvit, všimáte si? Jednoho večera se v jejím pokoji objeví kluk se jménem vonícím po Tymiánu a žádají o pomoc. A to, co se stane pak, je vážně jízda. Přímo do podmořské říše, kterou ve své knize stvořil spisovatel Louskáček. Zemřel však před jejím dopsáním, takže v knížkovém světě zavládl chaos a začalo se šířit zlo. A napravit to má právě Justýna. Musí příběh dokončit a dát mu řád. Než se tak ale stane, čeká jí i Tymiána nejedna těžká zkouška. Projdou začarovanými stezkami, setkají se s mluvící mapou i jinými podivhodnými tvory. Ocitnou se na hodinové hoře, v bitvě i na pláni v časomíru. Vydejte se do Oxady s nimi. Stačí odevřít knížku a... A je to fialově napsaný. Doufám, že je to vidět. Hele, o týhle knížce já vůbec nevím. To jsem vůbec v ruce neměla, kdy to vyšlo. Proč jsem to neviděla? Jsem byla už doma, co? No, v roce 2019. Tyjo, hej, já si jak nejsem nebyla rok v práci, já jsem přišla o takových knížek. To je úplně nefér. To jsou krásný fialový ilustrace. Takový borůvkový. Počkej, ti najdu ještě nějakou. Juhu, tady třeba dechnu. Tady je nějaký mořský koník, doufám, že je to vidět. Je, pohádka, vlastně. A teď. Pozor. Tada. A je to ten v měkký vazbě s filmovou obálkou, tady je Hastrman v podání Karla Dobrýho, který je boží. Tohle je tak hezký, já jsem u toho tak brečela. Po každý. A? Hele, jaký je fešák. Ale jo, Karel Jorby je i normálně fešák, ale teda tohle tomu jako fakt sekne ultrafest. Počkej si. Aha, no vy uznejte, kdo to má. To se těším, jak si Hastermana znova v létě přečtu. Fakt, že jo. Červenec, srpen, možná ještě v červnu, ale tak na to dojde přesně ta správná doba. Tohle je jako... Bejdvej za tohle všechno. A je to teda
8 knížek. Jsem dala litr i s poštovným a se vším všudy. Vypadá to takhle. Juuu, můžu s tím posilovat. Knížky, knížek není nikdy dost. A navíc jsem podpořila český autory a český nakladatelství. A mám z toho úplně ultra dobrý pocit. A navíc jsem narazila na autory, na který bych nenarazila, což je taky kurva plus. Mám radost. Fakt. Znači, těším se. To já zase něco z toho budu číst už teď. Se znám. No. Tak to byl dnešní unboxing. Co nás ještě dneska čeká? Dneska, respektive, teď si jdu zacvičit. Ještě. Že jsem dneska ráno ještě necvičila. Jdu pro vás sestříhat video, který mám připravený. Pak si dám oběd. A potom jdu do města, protože včera otevřeli oficiálně knihovnu. Ale nebylo pondělí. Tak bylo u nás zavříno, že jo? Protože knihovna u nás je v pondělí běžně zavřená. Takže tam jdu dneska. Jdu vrátit nějaké knížky, na které jsou rezervace a tak. Tak aby na ně lidi nečekali. A stejně těch knížek, které mám, že jo, moc, tak je třeba to nějak začít lifrovat ven. Takže jdu vrátit knížky do knihovny, jdu k nám do čajovny nafotit nějaké knížky, které už jste mohli vidět na Instagramu, podle mě, protože bych je tenhle měsíc chtěla už zveřejnit. Jdu tam fotit nějaké tibetské věci, jdu tam fotit právě Dalajlámovu kočku, o který už jsem mluvila. Jdu tam fotit ještě... Co ještě si sebou beru? Tajemství kouzelní krabičky a tak. To jsou prostě knížky, které budu dneska vracet a v té čajovně je chci nafotit. Takže jedník myslí byl, že mi otevře. A pak jdu s kamarádkou na kafe, protože přijela z Prahy a bude tady jenom dneska a pak večer nebo zítra ráno zase odjíždí. Tak, aby jsme se potkali. Teď koukám, že je tady klub vrahů trochu naražený, ale to mě jeva. To asi přežiju. Třeba dostal levej hák, pravej hák. V obráceně, tohle je prava. Pravej hák, levej hák. Ha, no nic. Takže to nás čeká ještě dneska. Chtěla bych jít právě do knihovny podal Jordána zase, tak vás možná vezmu na nějakou malou procházku a odpoledne půjdu zase na komoru s nějakou knížkou, chci si tam zase odpoledne číst, minimálně se hodlám projít. Mě se z toho možná uvidíte, protože jdem někam k okýnku, možná půjdem do Moka, kde bych vám to mohla ukázat vlastně. No, takže to nás čeká dneska, ale z knížek mám úplně ultra radost a jdu si je někam uložit. A určitě vám dám vědět, až je začnu číst, uvidíte to na Instastories, uvidíte ve videu. A teda. Tak a já jdu cvičit, páč, co, nechci mít narušený denní program. Asi tak. Víte, jak jsem včera, protože to, co jste viděli, bylo moje včera, říkala, že mi přijdou knížky od Oldy. Tak přišli. Dneska. Nevím, jako co jsem si včera myslela, prostě s obednou. Ale tak prostě stává se. A on mi to zase zabil do toho hezkýho kosmasího papíru. Který mě se hrozně líbí, už mi v tom takhle přišly vlastně baletky, které jsem vyhrála u něj na profilu. A i ty vrány, které jsem si objednávala. Páč, tenkrát byly na hostu. Nedostupný a v kosmosu v Perlovce ještě nějaký měli. Odstříhám to nůžkama, protože papír si chci nechat. Pače krásně a přijde mi škoda ho roztrhat. Aha, ještě jedna. Zase začínáme samýma knihama, což? Tak, voilà, a mám tu Zájemník země působení ducha od Theodora Leisinga, což je, myslím si, že Leising už je mrtvej, filozof, který se prostě zabýval různýma tématama, různýma otázkama a tak. Je o něm právě zmínka v existencialistický kavárně od hosta, kterou jsem četla celkem nedávno, takže jsem, mě to tak nějak nakoplo se zpátky k tady těm autorům, který jsem kdysi četla vrátit. Teď čtu třeba aktuálně jednu knížku od Sartra, taky si ho hodlám pořizovat domů.
Mám ještě pár věcí jako vybraných i v knihovně, i těch, co si budu časem nějak pořizovat k sobě domů. A tady ten Lysing byl za nějakou jako strašně jako fajn cenu, byl v nějaký akci. Takže jsem psala Oldovi, že když mi bude posílat tu knižku, kterou jsem měla původně vybranou a kterou vám ukážu hnedka teďka, tak jestli by mi k tomu mohl přihodit ještě tohle. A knižka, kterou jsem chtěla původně, byla Kočka a čert od Jamese Joyce, což je pohádka, kterou James Joyce napsal pro svého vnuka a která mě doma chyběla. A navíc je tohle vydání takhle nádherně ilustrovaný. A já mám ráda Jamesa Joyce. Miluju ho. Miluju ho moc. A tady ta jeho pohádka je hrozně creepy a fajn. Takže tu jsem chtěla původně, je to taková jako malá kapesní záležitost. A pak následně, když jsem právě tu akci, co tam měli a jejich jako slevy různě probírala, jestli si ještě něco nevyberu, tak jsem si vybrala ještě toho Lysinga. Na toho se těším moc, budu ho číst tak prostě nějak průběžně, protože tohle není knížka, kterou přečtete prostě na jeden zátah. Ale myslím si, že Kočku a čerta si dám ještě teď konc ráno jen tak jako jednu hubku, protože je to text na 10 minut třeba, má to nějakých... Chváně kolik, jo, 850 stránek třeba, tak nějak. Tady to není ani číslovaný kočka, kočičí noha. No a je to od Arga, takže ta grafika je vážně krásná, že jo, to jako Argo nikdy prostě neskolme. Tak, to byly knížky, na které jsem čekala. Krása, pokojená, viď? Teď za kamarádkou, konečně se uvidíme zase. Byla jsem rychle v knihovně a byla jsem v té čajovně, což jste mohli před chviličkou vidět. Dostala jsem do kelímku svůj oblíbený čaj a udělala jsem i menší nákup. A ten vám ukážu, ale až dojdu domů. Teď jdu na kafe podpořit ještě jiný lokální podniky. Já už jsem doma, takže už mám zase jako svůj domácí vohos a ukážu vám ten nákup z té čajovny, který jsem vám slíbila. Koupila jsem si u Jeníka dva tady tyhle ty pytlíčky. Jsou to jakoby salátky s čajem. Tady v tomhletom žlutým jsou tam čajové lístky, sůl, třtinový cukr, limetková šťáva. Je toho 30 gramů. Moc se na to těším, já mám tady ty čaje ráda, dost je tam kupuju, nebo snažím se je tam kupovat. A pak mám tady tenhle ten červený a tam je zase čaj, sůl, třtinový cukr, limetková šťáva a je tam navíc ještě chili. Tenhle ten už jsem si tam jednou kupovala a je strašně dobrý, líbí se mi ta kombinace toho sladko-kyselýho a pálivýho, vlastně to mi přijde moc fajn. Tady ten žlutý jsem ještě neskoušela, víc si kupuju právě tady tenhle ten červený. Ale dneska jsem si říkala, že tím, že tam jdu a Jinda vlastně se tam kvůli mě řítil, protože jsem mu volala, jestli mi odevře, protože jsem tam byla fotit právě Dalajlámovu kočku a tak. Tak jsem si říkala, že mu prostě udělám jako kšeft, takže jsem si vzala od každého toho čaje jeden. Pak jsem si brala ještě čokoládičky, takový tyčinky. Tady ta je dětská s mléčnou náplní. A pak tu mám ještě tuhletu. A ta nevím s čím je, ta je lístko-oříšková s nugátem. Obě dvě jsou mléční. A pak jsem si ještě kupovala vážený čaj. Tady pytlíčku a je to červený rojbos. Právě sypanej, mám ho 100 gramů. A byť Jeník v čajovně normálně čaj nevaří a vaří jenom pro štamgasty, tak jsem si nechala sebou do tady toho krásného kelímku, který je papírovej, takže je 100% recyklovaný až na to víčko. Nechat udělat můj oblíbený čaj. Já tam vždycky piju maču, která je rozmíchaná na takovou jakoby kašičku se salkem
a pak je zalitá horkou vodou. Mám ho hrozně ráda, ten čaj si tam dávám pravidelně, takže když jsem tam přišla, tak jedna se hned ptala, jestli dáš si svůj čaj sebou, protože se samozřejmě nedá sedět vevnitř. Takže jsem mu to odkývala, hrneček, kelímek respektive je vevnitř povoskovaný, takže já si ho umeju, vypláchnu a budu ho používat dál, protože si myslím, že ještě třeba tenhle ten týden se tam budu stavovat, protože musím do města, nebo chci si ho prostě jako schovat, protože zajedno je fakt hezoučkej a minimálně ho využiju prostě buď jako hrneček, jako kelímek sebou na nějaký pití, nebo do něj můžu dát třeba tušky, pastelky nebo něco. A s kamarádkou jsme pak následně byli si pro kafe v kavový zastávce, což je tady naše místní kavárna, mají i různý jako zákusky a takovýhle věci, teď mají právě otevřený okýnko. A od nich jsem si ten hrneček, kelímek, který je taky 100% papírový a je hrozně jako pěkný a vtipný, tady je prostě pes. Tak ten si schovám taky a ten má teda i papírový a recyklovaný, recyklovatelný to víčko. Oba dva si schovám, protože buď je využiju právě na nějaký jako pozdější nošení si pití někam. I kdybych si šla číst tady jako před barák, tak si do toho můžu udělat malej čaj nebo karo nebo cokoliv a můžu to mít sebou. Tak. A pak jsem byla ještě se podívat ve schránce a přišel mi od Anet s Nejen co čteme. Ta dřív natáčela na YouTube, teď už to nedělá, ale dole v popisku máte odkaz na její Instagram, na její Instagramy, oba dva, protože je tak jako průběžně aktivní na obou dvou. A teďkonc ona píše seminárku do školy a já jsem jí s tím trochu pomáhala. Část té seminárky je jakoby o mojí nemoci, o tom, jak prožívám karanténu, jak to na mě mělo jakoby dopad a tak, protože ta práce se tomu celému jako věnuje. A ona všem z nás, těm lidem, o kterých právě píše, udělala k medailonku, který tam je právě special ilustraci. Vy už ji můžete vidět, protože já ji mám jako profilovku vlastně tady tohodle kanálu a teď jsem ji dostala i takhle krásně vytěštěnou, takže si ji někam vystavím. Ona se mě ptala, co bych tam jako chtěla, takže nebo jak by mě to mělo vystihovat a myslím si, že tohle je úplně přesný. Hodně mi to připomíná jako ilustraci k sexu ve městě třeba nebo tak. Potěšilo mě to, přijde mi to jako hezký a vlastně mám ráda i to, jak to vypadá tady na tom kanále. Tak, v knihovně jsem se moc nezdržovala, jenom jsem tam prostě vrátila ty knížky, na které byly rezervace, protože mi přišly během uzavírky nějaký SMSky, že zrovna tady ty knížky, které mám půjčený, tak si přejou jiný lidi. Takže když už jsem šla do města, tak jsem si říkala, že je tam odnesu, protože knihovna funguje, byť na dost omezený provoz, ale ty lidi si tam pro ty knížky prostě můžou přijít a spousta z nás ještě prostě je doma, doma bude, takže si myslím, že ty lidi to jako ocení, když ty knížky budou mít. Zatím jsem si nic nepůjčovala, protože knížek mám ještě doma dost. Nemám zatím jako potřebu si něco půjčovat, byť mám připravený nějaký rezervace, mám připravený i nějaký objednávky, ale zatím jsem to neposílala, protože si myslím, že zatím mám číst co a je jako čas nějak na ty knížky nechvátám. Takže tak, to byl můj dnešek. Já si teď jdu udělat nějakou večeři, na plotně se mi vaří čaj, takže si ho jdu zalejt, pořád nemám konvici a odmítám si kupovat konvici, protože ji nepotřebuju. Jdu si udělat nějakou véču a až zase budu mít vám co říct, což si myslím, že budu, protože tenhle měsíc čekám ještě minimálně dvě zásilky různých knížek, takže o těch bych vám ráda něco pověděla. Tak se zase ozvu. Uvidíme, co se do té doby ještě vyvine nebo nevyvine. Vychází brzo, no ještě to vám povím, nová knížka Lucie Fablerový Smrt holka. Já jsem od ní četla její prvotinu Lapače prachu, kterou to jako miluju, tu knížku. Hodlám si ji přečíst znova, až budu mít Smrt holku. Tu vám tenhle měsíc ještě ukážu, protože vychází 15. května. Kdo jste to minul, tak Lucie Fablerovou určitě moc doporučuji. Je to skvělá česká autorka, navíc je to krásná, chytrá holka. Ona četla právě z Lapačů prachu i u nás v knihovně v rámci projektu Spisovatelé do knihoven.
Já jsem to tenkrát natáčela i jsem o tom psala, tuším, nějaký report, takže vám to dohledám a taky dole v popisku máte odkaz. A Lucie Faberovou určitě moc doporučuji. Takže vlastně uvidíte ještě 3 dodávky knížek, protože Smrt holkami určitě doma nesmí chybět a už jsem Lucie psala, že už se jako nemůžu dočkat, až ji budu mít. Kdyby náhodou, tak je to tahle ta knížka, dám vám sem fotku, abyste ji v knihkupectví neminuli. Vydal to Torst a ten má jako skvělý knížky, to je nakladatelství, který já mám moc ráda. Tak a to je pro dnešek asi všechno. Tak, krásný pondělí všem, máme 11. května a já pro vás mám dneska 3 informace. První z nich je, a kdo mě sledujete na Instagramu, tak už jste to mohli postřehnout, že co pořádáme takový ty naše víkendový čtení s holkama, ve kterých bychom chtěli pokračovat i po karanténě, byť budou mít asi delší časový rozpětí, tak jsme si založili společný Instagram, jmenuje se Seremajtky čtou, už jsem to zmiňovala i v pár videích, ale pro jistotu ještě tady. Odkaz na ně máte dolů v popisku a přidáváme tam věci, jak o nás, budou tam speciální nějaký tematický posty a hlavně tam budeme dávat právě informace o knížkách, které takhle společně budeme číst. Vypadá to, kdo jste tam ještě nebyl, v podstatě tak, že v jednom tom postu jsou fotky všech z nás, je nás dohromady 5 a každá pod tím postem máme svůj jakoby nějaký menší prostor k tomu se k té knížce vyjádřit. Přijde mi to jako skvělý nápad, krásně to funguje, baví nás to, děláme tam i mluvený stories, klasický stories s fotkama a tak. Takže kdo nás tam nesledujete a třeba vás to zajímá, tak se můžete podívat dolů do popisku, jak to tam vypadá a jak se máme a tak. Ty stories vypadají vždycky trošku jinak, že jo, než na našich běžných Instagramech. A určitě sledujte i holky, všechno vám to dám dolů do popisku, protože i holky jsou super. Co mě na tom baví, takže každá máme úplně jako jiný, dost diametrálně rozdílný vkus na knížky, takže i na tom společném čtení se hodně domlouváme. Zatím jsme měli veliký štěstí na skvělé knihy, které jsme četli. Četli jsme 3 doposud. Plánujeme čtení nějaký další. Možná, že v tady té době, kdy tohle natáčím, tak už jsme i dohodnutý, to vás možná poinformuju časem ještě v tomhle vlogu, nebo na stories, nebo někde. Moc mě to baví, přijde mi to jako hezká věc. A je se podle mě na co těšit, rád bychom tam to pro vás udělali co nejzajímavější. Takže kdo nás tam nesledujete, tak to můžete díky popisku pod videem napravit. Druhá věc, dneska začíná naše společné čtení, nejsou to teda Seremajtky, což je název toho instagramového profilu, který se jmenuje Seremajtky čtou. Zapojila jsem se do jiného společného čtení, kdy teda začínáme číst Odinovo dítě. Je to na celý týden. Na Instagramu už jste mohli vidět ve stories, jak se mi to líbilo dneska i vlastně v průběhu celého toho týdne. Co jsem chtěla říct, tak je fakt, že já tady mám celou tu sérii od doby, co vyšla a nebyla jsem schopná se k ní dokopat. Vždycky jsem, a mám to jako recenzní výtisk od hosta pro kulturní, jo, takže jsem to měla začít číst. Ale tím, jak mám těch knížek od nich vždycky víc, tak jsem se vždycky věnovala jiným knížkám, na který jsem měla víc náladu, který mi třeba v tu dobu přišly pro mě zajímavější nebo tak. Takže jsem ráda, že se tady to společné čtení vyhlásilo právě na Instagramu, protože je to pro mě příležitost, jak si tu sérii konečně přečíst. A já ji mám i podepsanou, protože jsem se Siri Petersonovou potkala na jednom světě knihy. Takže to je jenom takový update, co teď aktuálně čtu a co teď budu v nejbližší době číst. A věc číslo 3. Přišel mi nový balíček a měly by to být, pokud si to podle hmatu dobře pamatuju a dobře myslím, knížky na spolupráci a je to úplně fungovaná spolupráce, kterou se mi povedlo teď dojednat. Mám z toho hroznou radost, protože za mě je to za jedno skvělý nakladatelství, který dělá nádherný knížky, ať už obsahově nebo po té grafické stránce. Přijde mi škoda, že nejsou moc vidět. Zase chápu důvod, proč to tak je, protože oni vydávají hodně
atypickou literaturu, věnují se hodně filozofickým knížkám, věnují se hodně poezii a podobným věcem. Jmenují se knihy Toga, odkaz na ně máte dole v popisku. A my jsme si dali tak nějak jako dohromady a já vzhledem k tomu, že píšu pro kulturně a celou tu literární sekci si v podstatě tak nějak jako řídím sama, spolupráce si domlouvám a podobné věci, tak jsem jim posílala nabídku, že bych pro ně takovéhle věci mohla dělat, plus samozřejmě YouTube, Instagram a další věci. Popsala jsem jim ty důvody a všechno. Já už jsem od nich i nějaký knížky v ruce držela, takže jsem věděla, do čeho jdu, proto jsem jim tu spolupráci nabídla. Oni mi na to kejvli a byli nadšený a psali, že se jim to jako hrozně líbí, že moc děkuju a ať si teda vyberu. Takže tady mám pro začátek dvě knížky, jsou to takový příjemný paperbackový malý formátky, což mi taky přijde jako, tohle držím vzoru nohama, což mi taky přijde moc sympatický. A ta první je Poučený estetický postoj, estetika současného umění od Barbory Řebíkový. Je to knížka o tom, jak porozumět současnému a modernímu umění, jak ho umět interpretovat, jak se nějak ponořit, hloubit právě do funkce moderního umění a tak. Tuhletu knížku já jsem si brala hlavně proto, že jsem při základce a při střední chodila ještě na uměleckou školu se zaměřením na výtvarku, takže mě umění od malička jako hodně zajímá. Chodila jsem tam od 7 let, fakt jako do matury. Vždycky mě umění zajímalo, mám spoustu knížek o umění, ať už o malířství, sochařství, nějakým fakt jako středověkým, pravěkým umění a tak. Moderní umění, nechci říct, že mi nic neříká, ale není mi to úplně až za stolik blízký. Nic proti modernímu umění vůbec ne, ale hodně si z toho vybírám, co se mi líbí, co se mi nelíbí. Nemám úplně moc v lásce vyloženě moc abstraktních věcí, třeba spíš radši nějaký jako teatrálnější záležitosti, jako jsou třeba fotky Roberta Vana a podobně. Třeba takový jako kubismus mi úplně nikdy nic moc neříkal. Tohle nejsou věci, které mě baví, ale ta knížka mě moc zajímá. Jsem zvědavá, jak to bude podaný, jaká bude koncepce celý ty knihy. Určitě si do toho budu psát poznámky, co tak koukám, tak je tady i dost různých jmén, vysvětlivek, poznámek, podčerů a tak, což mi přijde hrozně super. A vzhledem k tomu, že se o umění opravdu jako zajímám a nevnímám ho jenom nějak jako povrchově a jenom z toho hlediska, že občas jdu na nějakou vernisáž a tak, což je druhá věc, protože já hodně chodím fotit různý výstavy, vernisáže a podobné věci. Takže i z tohohle vlastně mýho pracovního hlediska mi to přijde jako dobrá kniha, kterou bych tady měla ráda a který bych se ráda věnovala. A druhou knížkou jsou příspěvky k filozofii od Aleše Nováka. A tohle, jestli si to dobře pamatuju, já si to ještě překontroluji, jestli to myslím dobře, protože já jsem měla v plánu těch knížek původně víc a teď si nejsem jistá, jak jsem se nakonec rozhodla. Tohle je právě úvod do nějaký filozofie, řeší se tady profetismus a další věci. Já jsem celkem nedávno, že jo, četla v existencialistické kavárně od Hosta, což je knížka o filozofii, což mě přivedlo zpátky znova k autorům, který jsem četla na střední, jako je Sartre, Lessing a další věci. Od Lessinga jsem si teď, že jo, objednávala novou knížku a tak. Takže bych tady tímhletím na to chtěla navázat a podívat se na problematiku filozofie a filozofických otázek z pohledu českého autora a nejenom těch zahraničních, protože ten pohled se samozřejmě jako liší člověk od člověka, liší se to i v návaznosti na kontext doby, ve který ten dotyčnej vyrůstal, na zemi, kde vyrůstal a podobně. Takže na tohle jsem taky moc zvědavá a musím říct, že se mi líbí strašně moc formáty těch knížek, protože nejsou jako
hardbackový, tlustý a těžký, což většinou knížky o filozofii bývají nebo i o umění. Tohle je věc, kterou já si můžu vzít prostě úplně s přehledem někam do kárny, čistě to tam u kafe, dělat si k tomu poznámky, věnovat se jí a nebudu sebou tahat žádnou velkou těžkou bychli. Takhle vypadají zblízka, i po grafické stránce jsou fakt krásný. Mám z té týhletý spolupráce, já mám velikou radost. Doufám, že i vám to třeba něco přinese, že vám to obohatí knihovnu nebo rozsah toho, čemu se běžně věnujete, protože co já vím, jaký tady mám čtenáře, třeba i vás nějaká takováhle literatura nebo takovýhle problematiky zajímají. A určitě vás budu informovat minimálně třeba na stories, až to začnu číst na Instagramu, jak mě to baví. A tak čekejte určitě posty na Instagramu samostatný a čekejte určitě zmínku v nějakých přečtených videích a měla by být potom i samostatná dvojrecenze, tak jak jste zvyklí. Tak, to by bylo k dnešnímu dni v tuhletu chvíli všecko. Co bych vám chtěla ještě připomenout, tak na Instagramu mám ve výběru knížky, které teď prodávám, kterých se zbavuju. Dneska odpoledne jdu na poštu s nějakou první částí, protože jdu docela jako na odbyt, takže to musím tak jako nějak průběžně odnášet a lifrovat majitelům. Takže to budu dneska ještě balit a připravovat. A teď se jdu ale věnovat hodinovu dítěti. Tadec! Máme úterý nějakýho kolikátýho, 12. asi. Já jdu do knihovny a na zásilkovnu s prvníma balíčkama, s prvníma prodanýma knížkama. Pořád ještě můžete najít ve výběru. Chci si dát pak někde na zahrádce v jednotě nebo někde u halek kafe a procházku. Pak půjdu domů, takže jsem si říkala, že dnes je krásný den. Tak vás vemu dneska trošku sebou a ukážu vám, co budu dneska dělat hezkého. Doufám, že jste si tady to dopoledne ve městě, v jednotě a na zmrzce v Moka užili. Já jsem si to užila moc, mám hrozně dobrou náladu, mám krásný pocit. Teď už se udělalo i konečně teplo, takže uvažuji, že si sundám tu mikinu, protože teď doteďka jako dost studeně foukalo. A teď konc se nacházíme momentálně konečně na té pirátské lodi, kterou jsem vám slibovala, protože teď tady nikdo není. Není tady noha. Sice se mi posouvá ten telefon, ale to vyřešíme. Zkusím to tady nějak vyfotit hezky a dávám to na Instagram. Doufám, že se mi to povede. Jestli jo, tak je to tahle fotka. Kdyby náhodou jste se chtěli podívat, jak to tady vypadá. Já jsem sebou nesla knížku Poučený estetický postoj, který mi přišel vlastně včera od knihy Toga, což je moje nová spolupráce, že jo, mluvila jsem o tom před chviličkou. A co mi přijde úplně skvělý, tak spolu tady s tímhletím nakladatelstvím možná slyšíte letadlo, protože dneska lítá Shony, což je tady náš akrobatický pilot. Má spoustu ocenění, je celorepublikově, celosvětově známý a dneska, jak je hezký počasí, tak lítá. Takže i na něj se hezky kouká. Ale co jsem chtěla říct, z knihy Toga jsme pro vás připravili kód slevovej na moje jméno. Je to Wendy100, tady dolů vám to napíšu a máte to i dole v popisku, který můžete u nich uplatnit při nákupu nad 5 kilo, což jsou nějaký 2-3 knížky třeba. Mají tam spoustu
cizojazyční literatury, spoustu poezie, literatury filozofický, literatury o umění, i beletristický knížky mají toho opravdu spoustu. Jak už jsem říkala před chvilkou, tak dole v popisku na ně máte odkaz, tak se určitě mrkněte. A když si něco vyberete a ten nákup bude nad 500, tak při využití tady toho mýho kódu budete mít 100 slevu, což si myslím, že je moc hezký. A je to velice příjemný a fakt se tam dají vybrat jako parádní kousky. Mají i historické knihy, jak románový, tak i populárně naučný. Dá se tam fakt vybrat, jsou báječný. Tohle se mi zatím hrozně líbí, jak už jste mohli vidět, tak byť jsem na začátku, tak už tam mám všude strašnou spoustu podtrhaných věcí, poznámek a tak. Jo, píšu do knih černou propiskou. Takže to je jenom takový info pro vás, protože mi to před chviličkou psali, mám z toho hrozně dobrý pocit, takže doufám, že toho plně využijete. A v knihovně jsem měla připravený 4 knížky, takže jsem si říkala, že bych vám mohla tady na mý lodi ukázat i ty. První je 50 odstínů tymiánu, což by měla být taková trochu jako humorná fantazie, slibuju si od toho něco trošku možná prečetovskýho. Teď, když tím listuju, tak jsou tam občas i sem tam nějaký ilustrace. Viděla jsem ji na Instagramu knížek poeta. Takhle vám to sem napíšu, určitě si ji dohledejte, je fantastická, teď si dost píšem, pak jsme zjistili, že máme hodně podobný vkus na knížky, i takový jako stejný humor, takže tenhle účet mě teď momentálně hodně baví. Pak jsem tam měla knížku Slečny, což je taková jako bychlička, má to jak růžovou obálku, tak i růžovou ořízku. Tohle jsou takový jako extravagantní životopisní povídky, nebo taková jako zvláštní druh umělecko-naučný, populárně naučný literatury. Tu jsem zase viděla na účtě mladý polský bohemistky. Taky vám to sem kadlou napíšu a na obě dvě holky vám dám odkaz na Instagram dolů do popisku. Ta tu knížku hrozně chválila, říkala, že je to jako skvělý, takže jsem si říkala, že protože i její účet mě dost baví a taky mi přijde, že máme jako podobný vkus na nějaký knížky, takže to vyzkouším. Pak jsem tam měla Společenskýho tvora, což je celkem novinka, která vycházela někde před karanténou. A já jsem ji měla dost jako vyhlídnutou, protože mě zajímá to téma. Je to, přečtu vám anotaci, jo. Luisa se snaží přežít a Leviný má všechno. Bere Luisu do společnosti, půjčuje jí šaty a kupuje alkohol i drogy. Chápete, proč mě to zaujalo, jo? Luisa ví, že to nemůže trvat navždy. Jak daleko je však schopná zajít, aby si svůj nový život udržela. Trošku si od toho slibuju něco, jako byla nesvá od hosta, nebo takového něco podobného. Jsem na to opravdu zvědavá, ta anotace zní hodně super. Názory jsem si nezjišťovala, protože to já si nezjišťuju vlastně nikdy. Zjišťuju si to až v okamžiku, kdy jsem tu knížku dočetla a chci znát názor někoho dalšího. Ale na tohle se taky moc těším. A pak jsem se rozhodla pro novýho gejmena, nebo jako pro staronovýho gejmena, což je Kouř a zrcadla. Jsou to povídky, hrozně se na to těším, já mám gejmena moc ráda. A vzhledem k tomu, že se mi teď asi rýsuje nový vztah, jakože opravdu vážný vztah, a dal nás dohromady právě trošku gejmen, tak jsem si říkala, že z nostalgie si přištu tady tohle. Navíc jsem celkem nedávno poslouchala Americký bohy, takže se chci víc na takový podobný vlně. To, jožiš, teď mi to všechno vám spadlo. Tak, to by bylo asi v tuhle chvíli všecko. Určitě se koukněte na produkci knih Toga, jsou skvělý, hrozně mě baví. Tohleto je vynikající kniha, je to, teď nevím, jestli diplomová práce, přepsaná, rozšířená, já se schválně podívám, disertační práce. Je to rozšířená a lehce jako přepracovaná disertační práce a musím říct, že byť jsem na začátku a jsem na nějaký 30. stránce, tak mě to moc baví, je to velice chytře, srozumitelně napsaný a řekla bych, že i laik, který o umění a o současném moderním umění toho moc neví, si z toho dokáže vzít podstatné informace, které mu pomůžou moderní umění pochopit a nějak se s ním naučit třeba pracovat a nějakým způsobem ho třeba interpretovat. Tak, to vše. Já dost uvažuji, že když tady nikdo není,
tak, a už jsem si to tady pod sebou zametla, protože tady je všude písek, protože tady kolem je všude písek, takže se tady budu chvilku číst a vám se zase ozvu, až bude s čím. Tak, ahoj všem, máme dneska 16. a já jdu tadyhle k hospodě na parkoviště. Jedou pro mě kluci z kapely, protože jsme se rozhodli, že dneska pojedeme k jednomu z nich na chalupu zkoušet, trochu si zahrát, potkat se a tak. Kapela je, koho by to zajímalo, trochu rock, trochu folk, trochu country. Já tam hraju na bonga a na takový jako ostatní podobný doprovodný nástroje a zpívám. Strašně mě to baví, hrozně mě to naplňuje. Kluci jsou skvělí a zkusím vám dneska něco nahrát, aspoň zvukově, abyste viděli, jak to vypadá, jak to probíhá a tak. Uvidím, co zvládnem, co nezvládnem, ale každopádně se hrozně moc těším, protože už jsme se takhle nepotkali dlouho, dlouho jsme si nezahráli. A mě to vlastně chybělo, protože byť jako doma poslouchám náš repertoár, trénuju a tak, tak přece jenom takhle v celý partě je to mnohem lepší, takže já si jdu zabejkat a zabubnovat. Mějte se zatím. Máme sobotu 23. května. Mně začala klobouková sezóna, takže jsem se rozhodla, že zase začnu nosit klobouky. Mám tričko s Davidem Bowiem a jdu do Jednoty fotit, protože dneska je tam akce, je tam burza ty z Ukrajiny, exotických kytek a tak. Takže jsem slíbila, že jim to nafotím, budu o tom asi trochu něco psát. Už jste to mohli vidět na stories. A v příspěvku Instagramovém je to tady ta fotka, kdybyste ji minuli a případně se chtěli podívat. A v pondělí jdu fotit výstavu Jana Soutka k nám do galerky, takže i tu vám trošku ukážu. A rozhodla jsem se tady ty dva svý pracovní dny trošku spojit dohromady. Klobouk mám nasezaný blbě, padá mi to, musím si to předělat. Nestíhám od rána nic. Což je trochu blbý. Mám to takový rozlítaný, což mi úplně nevyhovuje, ale věřím, že to všechno zvládnem. Až opravím ten klobouk, tak budu úplně nejspokojenější. Tak, já mažu a vy si to pojďte užít se mnou. Takový moje kulturně fotící pracovní dny. Musím říct, že z toho sobka jsem nadšená. Strašně se mi to líbilo, byla jsem k tomu hodně skeptická, protože mě v jednu chvíli přišlo, že v jistém svém období on začal být trošku kýčař a začalo to pro mě hraničit jako až moc velkou pornografií, což je u mě jako dost co říct, že na takovéhle věci já úplně nehraju. Ale mohlo to být třeba jenom mojí nějakou životní fází nebo něčím. Tohle se mi líbilo moc, přišlo mi to velice vkusný, sice erotický, ale zároveň velice intimní, takže rozhodně spokojenost.
teď jdu domů to nějakým způsobem zpracovat. A jdu k tomu něco napsat. Určitě se na tu výstavu vrátím, protože je tady až do července. Takže to určitě budu chtít ještě vidět. Za mnou náš úžasný kostel a naše úžasné náměstí. Určitě to budu chtít ještě vidět, minimálně jednou, dvakrát se na to budu podívat určitě. Jednou chci s kamarádkou, se kterou jsme si říkali, že půjdeme. A chci si to užít prostě ještě trošku jinak než z toho novinářského oka, kdy fakt jako fotím a musím se soustředit trošku na jiné věci než jako běžný divák. Takže tolik asi k mým pracovním dnům. Uvidím, loučit se s váma zatím ještě nebudu. Uvidím, kdybych vám chtěla ještě něco sdělit. Ještě jeden rychlej update z domova, než si půjdu dát oběd. Mám tady domácí pizzu, co jsem dělala včera. A chci vám ukázat dvě věci, které jsem si z tady těch svých fotografických pracovních dnů pořídila. Tady v červeném květináčku mám kaktus, který budu teda přesazovat z tady tyhletý malý věci přímo do tohohle červeného, aby tam měl dost místa na to hezky růst a tak. Doufám, že mi vydrží, protože jako já jsem schopná zabít právě i ten kaktus, takže jsem to se slečnama od kytiček řešila, který by byl tak jako vhodný s mým jako umem pro kytky. A oni říkali, že tohle by mohlo být fajn, že to jako ve finále nevyžaduje žádnou údržbu, třeba jednou za půl roku ho mám zalejt. Takže ho přesadím na nový hlíny, tady tu starou mu tam taky nechám, aby měl pocit, že je trochu ve svým. Zaliju ho a pokud se o něj prostě jako nehodlám dál starat, mám ho na světle, takže by se mu mělo dařit dobře. A teď z té výstavy jsem si pořídila tady tenhle ten úžasný pohled. Ono se to leskne, páč, je to jako kvalitní papír, jo, ale je to polonahej chlap, který drží nahý miminko. Přijde mi to strašně krásný do té fotky celoformátový. I vlastně do toho obrazu, který pak Saudek podle ní kreslil, protože část té výstavy byla fotografická a část byla taková, že měl právě fotku a vedle ní obraz, který podle ní kreslil a který byl hodně takovej ikonografický, třeba řekněme. Já jsem vám na Instagram dávala z toho nějaký fotky a zkusím vám nazdílet potom ten report, až bude. Vincent, ten nežer ten kaktus. Až ten report vyjde, myslím si, že tohle video vyjde dřív, než ta reportáž jako taková. Takže mě sledujte třeba na Facebooku nebo na Instagramu, tam já vám to sdílím vždycky všechno. Strašně se mi to líbí, přijde mi to jako vlastně dost intimní a zároveň dost erotický. Celá ta výstava se mi hrozně líbila, což už jsem říkala, ale do tohohle jsem se fakt zamilovala, takže to jsem si pořídila ve formě pohledu. Dám si ho na zeď, kde mám vystavený černobílý fotky. Mají tam tady tenhle ten motiv i jako plakát. A já dost uvažuji nad tím, že až se tam vrátím, takže si ho pořídím. A dám si ho semka někam do bytu, třeba zarámovaný, nebo tak, budu to muset vymyslet, jak to tady jako s nějakým takovýmhle vyřešit, protože tady se úplně nedá moc vrtat do zdí, není tady úplně prostor, kam takovouhle věc dát. Ale vlastně bych to měla ráda i v nějakém větším formátu, než takhle, byť i tohle je prostě fakt krása a tohle se mi neskutečně líbí. Fakt jako, a teď zašlo sluníčko, teď to i hezky uvidíte. Fakt do tohohle jsem se zamilovala úplně hrozně moc. Kytka, doufám, že přežije. Co nás tenhle týden ještě čeká? Dneska máme pondělí, takže já teď jdu pracovat. Z foťáku už se mi nahrávají do notebooku fotky. Takže to začnu dneska zpracovávat, začnu ještě něco trochu psát a tak. Chci si číst samozřejmě. Zítra asi nic velkého a ve středu odpoledne odjíždím do Prahy, protože se tam musím hlásit ve čtvrtek ráno v nemocnici na takový velikánský mojí pravidelný kontrole právě u mých kardiologů a tak. Ku té příležitosti tam mám sraz s Vojtou, což je kluk, který mě začal sdílet hodně na Instagramu i na YouTube, dost si jako píšem, tak jsme se domluvili, že si dáme někde v Praze potom kafe a tak. A díky němu jsem zjistila, že je v Praze jedna výstava v Rudolfinu, kterou bych dost ráda viděla.
Když budu mít čas, tak bych to ráda zmákla právě v tu středu nebo v ten čtvrtek ještě. Myslím si, že by se to stihnout dalo. V každém případě bych to viděla ráda. Ta výstava je tam sice až do července, ale já si vůbec nejsem jistá, jestli se potom do Prahy ještě dostanu. Teď jsem, jako neumím vyslovit jméno toho malíře, takže semka dolů vám to do popisku napíšu. A jestli to stihnu a jestli mi to vyjde i tak, že mi po těch vyšetřeních bude nějak dobře a tak, tak bych to každopádně ráda viděla, protože mě to zajímá. Co jsem koukala na fotky těch obrazů, tak se mi vlastně docela líbily. A jsem na to dost zvědavá, takže jestli tohle to klapne, tak vás tam vezmu sebou, možná natočím i něco málo na tom kafi a tak. Každopádně do konce května se vám ještě s nějakým menším updatem zahlásím. A teď jdu sníst tu pizzu, protože už mám hrozný hlad. Je asi půl čtvrtý a já jsem byla vlastně celý odpoledne pryč, takže jsem ráno akorát snídala. Takže si to jdu sníst, pak přesadím tady kytku. By the way, jmenuje se Morris. A vypadá zblízka takhle. A jdu si přidělat na zeď, co mám u postele, černobílý fotky, tak tam pak jdu přidělat ještě tohle. A to je pro dnešek fakt už všecko. Tak, první balíček je takhle veliký. A už z těch nálepek si můžete všimnout, že je to nová holubí pošta od Medvěda Vr, který já jsem teďkom podporovala na Hit-Hitu. Jo, ani přesto nejsem vidět. V jejich projektu. Já už jsem jim takhle tu podporu kdysi posílala, protože oni vydávali knížku Medvěd Vr, což je takovej pohádkovej příběh o medvědovi a o knížkách a o pirátech a je to strašně krásně ilustrovaný. Už jste to vlastně mohli vidět v tom, teď nevím, jestli v to, jsem to ukazovala v tomhle vlogu nebo v tom minulém, asi v tom minulém, ale ukážu vám následně, jak to vypadá, až to otevřu. Já jsem je podporovala v době, kdy, a bylo to v minulém vlogu asi, kdy vydávali ke knížce Karetní hru, takže od nich vlastně z toho prvního balíčku jsem dostala právě tu hru v takovém rozšířeném vydání, první knížku Plyšovýho medvěda a tak. A teď k té knížce oni vydávali druhý díl právě zase s podporou svých fanoušků na Hit-Hitu. A já mám kluky, co Medvěda Vr vymysleli, strašně ráda, sleduju je aktivně na YouTubeku i na Instagramu a moc mě baví, takže je podpořit takhle pro mě byla samozřejmost. Ano, viděli jste to v dubnovém vlogu, tady vám dám odkaz, protože jsou podpořený z části z peněz, který jsem dostala v dubnu k svátku. Dneska mi teda balík přišel, papír si schovám, kdybych ho někdy na něco využila třeba. Je to takováhle krabice, která je zavázaná červenýma tkaničkama do bod. Já mám tady ty tkaničky už z té první várky. Hodlám si nechat i tady ty, protože v mém případě tkaniček není nikdy dost. Přijde mi hrozně hezký, že to balí jakoby takhle. Přijde mi to vlastně docela vtipný, je to takový milý a punkový. Když otevřu krabici, já samozřejmě vím, co v té krabici je, protože to souvisí, že jo, s tou podporou. Ale vy to nevíte a teď se na to společně mrknem. Je tady dopis právě s holubem, který hlásá, že v roku poslušně hlásím doručení vašeho balíčku. Tady je poděkování a nějaký povídání, číst vám to nebudu, protože je to můj dopis. Chválím moc balení, který jde, je vlastně takovýhle líko, který si schovám, protože ho můžu dát potom si třeba do nějakého květináče s kytkama, nebo ho použít jako dekoraci a tak. Je to teda i v těch věcech nasypaný tak. Oklepu. Tak. Jako první věc je tady druhý plyšovej medvěd. Já už jednoho mám, takže tohle posadím k němu a budou kámoši, můžou si po nocích povídat a tak. Pak je tu, musím oprášit,
zase ta karetní hra, kterou už taky mám, ale tuhle plánuju darovat jako dárek. Proto jsem si ten balíček vybírala. Pak tu máme krabičku. A v krabičce je herneček plechovej. S medvědem. Který už taky mám, ale vůbec mi to nevadí, protože hrnky já mám ráda a tady tyhle ty plechový s medvídkama jsou za mě hrozně hezký. Pije se mi z něj hrozně dobře a piju z něj ráda. Takže ten si schovám, protože já jsem hodně hrnková, mám to ráda, baví mě to. Jsou to jako věci, které mi dělají radost. Pak je tu rulička, se kterým se sype toliko. S plakátem. Takovým. Já už jsem tu krabice, jak to vidíte, jo? Takový je to plakát medvěda u lokomotivy. Který si zaroluju zase. A až vymyslím, kam ho dám, tak ho tam dám. Teď to zatím v tuhle chvíli nevím. Budu muset vymyslet nějaký special úžasný místo. Pak je tu, a na to se těším moc, čokoláda s medvědem vr, která je dělaná na zakázku přímo pro tenhle ten projekt. Tahle je konkrétně je to mléčná čokoláda, malina s jehličím. Je taková lesní a ten obal je úplně strašně krásný. Já to z toho teď nebudu vybalovat. Nechám si to zatím takhle. Až ji ochutnám, tak vám řeknu, jaká byla. Jo, sepe se to z toho, budu muset zametat, ale nevadí, nevadí. Potom tu ten obálce, kterou si zase schovám na pozdější dobu, je druhá knižka příběhu medvěda vr. Aspoň vám to budu moct ukázat, jak moc krásná je. Je to nádherný. Tady z toho vypadla záložka. Budu vám to moc ukázat, jak moc je krásná. Herdek. To krásně ilustrovaný zase. Ale. A těším se na nový dobrodružství. Snažím se to držet tak, aby se vám to nalesklo. Tady je to nějaký blok. Jo. Hele, jako medvěd je prostě fakt kámoš a na tohle se těším. Jak malý dítě. A původně v tom balíčku měla být vlastně i první knížka. V tady tom, co já jsem si vybírala. Ale já jsem klukům psala, že už tu první knížku mám, že z toho prvního projektu. A jestli by nešlo jí vyměnit za něco jiného. Oni napsali, že jo, že úplně v pohodě, ať si vyberu, co chci. A já jsem si místo první knížky vybrala Prcku v deník, což je takovej ten klasický zápisník, když máte malý miminko. Takovej ten vyplňovací. Je tady první společný rok, za jaký první krůčky přinesla mě vrána nebo čáp. Je to zase kreslený v duchu celý té knížky, můžete si tam vypsat nějaký povídání, vlepit fotky a podobně. Tady vzadu jsou potom ještě dodatkový samolepky, kterýma to můžete vlastně ozvláštnit a obohatit. Tohle já jsem chtěla z jednoho prostého důvodu. Ne, že bych čekala miminko, to jako opravdu ne, ale moje nejlepší kamarádka ano, bude ho mít teďkon začátkem července a já to pro ní mám jako dárek právě k narození a tady vlastně vepředu je ještě takovej malej, jenom řádkovaný zápisníček. Takže doufám, že se jí to bude líbit, protože jsme v tom jakoby od začátku. Hodně to s ní prožívám a tak. Takže jsem pro ní chtěla nějaký jako hezký dárek a když tady ta možnost byla, tak jsem ráda, že jsme toho mohli takhle využít. A kluci, moc děkuju, že byla možnost to takhle zaměnit a mám z toho velkou radost. Tak. Dál tu máme úplnou novinku, která ještě za prvního balíčku nebyla a kterou asi kvůli tomu líku budu muset vyklepat z okna.
Je to takovejhle vak s očima, s medvědem vr a s logem samozřejmě. To takovej ten klasický zdrhávací, já mám tady ty batušky hrozně ráda, hodně ráda s nima chodím. Mám jich jako doma celkem dost, a teď mám prostě jeden s očima. Dále tu máme takovýhle samolepky. Takovýhle samolepky. Kujky, kujky. Tři placky. Takovou. A vrčící, jednu z nich si dám určitě právě na ten batůžek. Pak je tady pekseso s medvědem vr, který taky uschováme, až a to bude vhodná doba, co se mi líbí, takže si k tomu pexesu můžete prostě složit takovouhle krásnou medvědopirátí krabičku, do kterého si ho můžete ukládat. A jako poslední je tady taková skládačka stojícího, vrčícího medvěda. Tak, to bylo z tohohle balíčku všecko. Já jsem z toho nadšená, mám z toho hroznou radost. Jsem ráda, že jsem kluky mohla tímhletím způsobem takhle podpořit. Hrozně se těším, až se začtu do knížky. A těším se, co ta kamarádka řekne na tu knížku pro to miminko. Ukazovala jsem vám to tady, protože o tom ví, že to pro ní mám. Říkala jsem jí to, že pro ní mám jakoby knížku takhle pro děti. Říkala jsem to i jejím rodičům, kdyby ji náhodou chtěli pořizovat. Takže to není úplně jako velký tajemství. Medvěda jdu dát k jinýmu medvědomi, respektive ne, za chvíli odjíždím, tak to takhle pouklízím, jdu si tady udělat trošku pořádek a jdu vám ukázat ještě ten druhý balíček, ale než to tady musím uklidit, abych tady na to měla místo. Uklizíno a jdem se kouknout na druhý balíček. Já jsem si původně, když mi přistál ve schránce, myslela, že to bude balíček od Martina z knížectví, protože mi od něj má přijít knížka do společného čtení s Phantom Printem, do knižní štafety. Ale není to on. Je to, já to nevím, vydám. Hej, ježiš. Wow, je tam toho víc, než jsem si vyslala, páni. Je to balíček od Michelle Gautemové, autorky knížky Mé nepálské lásky, o který už jsem mluvila ve dvou videích. Ještě si myslím, že v jednom videu o ní budu mluvit. Dávala jsem ji i na Instagram, je to tady tahle ta fotka, kdybyste se chtěli podívat. Mé nepálské lásky jsou knížka o holce, která o český holce, která ve 22 letech odjíždí do Nepálu, jde tam dělat operku, jenom vám to rychle shrnu, kdybyste to nevěděli, a zjistí, jak je to tam vlastně strašný, jaký jsou tam podmínky a tak. A začne tam na svý triko podnikat, založí tam dětský domov pro místní děti, školu se s těma dětma se učí jako fakt skutečně podle nějakých rozumných osnov. Založí tam i firmu právě s tradičním nepálským oblečením, se šperkama a tak. A tou holkou je právě Michelle Gautemová, která se tam nakonec i vdala. S manželem mají dvě děti, tuším. Ta knížka je i hodně právě o té kultuře tam, o postavení muže a ženy právě v nějakém partnerském stavu v tom manželství a tak. Já jsem od ní právě Mé nepálské lásky dostala jako dárek právě v rámci nějaký propagace, kde jsme se na tom domluvili. Teďkom jsem jí odevzdávala právě nějaký poslední věci a tak. A domluvili jsme se, že mi pošle i pokračování tady týhletý knížky, který vyšlo celkem nedávno a který se jmenuje Mé nepálské trable. Na obálce je právě Míša. Ta knížka je o něco tenčí než Mé nepálské lásky. Mělo by to jít pokračování právě tady týhletý myšlený cesty za nějakým jejím snem a cílem v
zlepšit situaci v Nepálu, ať už tamnějších dětí nebo těch dalších obyvatel. Což to vám co píšou vzadu. Je to příběh české holky, která na mateřské vybudovala milionovou firmu a dětský domov. Neskončil v roce 2013, kdy končí nepálské lásky, věčným happy endem. Jak to bylo dál? Jak se rozrůstal dětský domov v Nepálu? A jak s ním zamávalo ničivé zemětřesení v roce 2015? To jste možná zaregistrovali ve zprávách nebo tak. Jakými překážkami si procházeli a prochází Miša s Ucavem, což je její partner? Jaké to je, když člověku vyhrožují zabitím tisíce kilometrů od domova? Dá se zmátořit po bolestivých rozchodech a ztrátě pár milionů? Jak vypadá nepálská svatba? O tomhle všem je tato kniha. Já se na to pokračování strašně moc těším, protože mé nepálské lásky mě v mnoha ohledech hodně zasáhly, hodně mě to téma zajímá i stran mojí práce pro Amnesty. V Nepálu žije i spousta Tibetanů, kteří právě utekli z Tibetu po čínský okupaci Tibetu. Jsem moc vědavá, jaký to bude. Mám tu knížku od Miši i podepsanou, čehož si hrozně vážím. Já vám odkaz na její web dám dolů do popisku videa, kdybyste se chtěli podívat třeba na ty knížky nebo na ty další věci, pardon, který tam prodává. A my jsme původně byli domluvený fakt na téhletý knížce, kdy mi psal kluk, který v tomhletom PR-ku trošku zastupuje, protože ona má samozřejmě spoustu jiný práce. A on mi jako psal, že jo, super, děkujeme za všechno, druhou knížku posílám. Tím to jako skončilo. A já už teď, když jsem tu knížku nesla z pošty, tak mi přišlo jako, že je to hrozně těžký, protože tady ty knížky jsou to paperbacky, takže jsou vlastně hodně lehoučký. Je tady vzadu se i obrázky těch nepálských dětí, to vám když tak ještě ukážu. Jo, takhle třeba. Tam taková obrazová příloha vždycky s medailonkem toho dítěte, což mi přijde hrozně super. A ono to tak není. Nebyla tam prostě jenom tahle knížka. Je tady dopis od Miši, který vám číst nebudu, protože je prostě můj, nemám důvod vám to číst. Bylo tam takováhle jakoby ručně dělaná obálka právě z nějakých nepálských novin, což mi přijde strašně super. Budu to používat asi jako záložku do té knížky. Pak tam byla klasická záložka do knížky. Tady vzadu je zase Miša. Byla tam klíčenka. Tady to jsou všechno produkty z toho jejího obchodu. A tady to je. Píšou to tady někde, co to je? Nepíšou. Já jsem si, jestli to není nějaký symbol. Já i k té první knížce jsem dostala takovýhle dárek, byl to šperk s takovýmhle podobným motivem na krk, na takový kůžičce. Tohle to je teda klíčenka. Pak je tady pytlíček. Hej, jsem úplně dojatá teď. A v pytlíčku je náramek, zase takový ten zdrhávací, takže s tím asi dneska budu odjíždět. A zároveň tam byla ještě druhá knížka, která teď z Miše vyšla, a jsou to mé nepálské lásky v obrazech, kdy je to takhle, to nechci zničit, jo. Plný povídání a plný fotek právě z událostí z nepálských lásek. Tady je klasická nepálská kuchyně, krajina, zase nějaký text. Když už jsem nepočítala vůbec, že jakoby pošlou ty knížky takhle obě dvě, protože ta leta je naprosto překrásná. A já jsem si, že zvlášť pro ty, kdo koho to zajímá, tak by to mohl hodně ocenit. Navíc já se zabývám, že jo, i uměním, fotkama a tak. Takže tohle oceňuji jak z té obsahové stránky, tak i ze stránky té fotografické a té přílohové. V anotaci je psáno, že tohle jsou úryvky ze života české holky. A text teda dělala vlastně Miša.
A fotky jsou od Nicole Drobný, která tady má vzadu taky medailonek a která je vlastně i tady vzadu na té záložce. Tohle mi udělalo neskutečnou radost, fakt jsem s tím jako nepočítala, byli jsme prostě domluvený na knížce na těch nepálských trablech. Tohle je třeba krásná fotka. A oni mi nechali připravit celý takovýhle skvělý balíček, hej. No už se dojímám zase, já se teď dojímám furt. Válku schovám, tu využiju na něco. Wow, tohle je jako pecka. Já moc Míše děkuju. Určitě jí teď budu psát, že všechno v pořádku došlo. Náramek, tohle to nějak využiju možná hned, náramek si dám možná hnedka na ruku, protože se mi chce a hodí se mi tady k těm mým ostatním náramkům. Tak. Ovšem vám povím, až to budu číst, až to přečtu, určitě to uvidíte na Instagramu. Já si tady tyhletý jako spolupráce strašně vážím, protože to, co Míša dělá v Nepálu, mi přijde strašně důležitý. Myslím si, že pokud člověk nějaký takovýhle možnosti má, a podotýkám, že ona byla totálně jako bez peněz a bez všeho, a byla to jenom mladá holka s ideálem a s nějakou vizí, kterou se rozhodla uskutečnit, takže to opravdu není o penězích, je to o tom člověku. Všem je to skvělý, jak jsem říkala, odkaz na Mission Web máte dole v popisku. Mají tam spoustu jako skvělých věcí, že je to ročně vyráběný, jako není to žádná sériová výroba. Tady za to já ji strašně obdivuju, protože to, co ona tam dokázala, je veliká věc. Já Míšu aktivně sleduju i na Facebooku, kam přidává spoustu fotek. Teďkon během karantény tam dávala i spoustu videí právě o tom, jak to prožívá ona, jak ta situace vypadá v Nepálu a tak. Protože tam jsou samozřejmě ty podmínky úplně jiný, než jaký máme my. Doporučuji sledovat, pokud vás takovýhle téma aspoň trošku zajímá, nebo vám takovýhle věci nejsou vyloženě jedno, tak si myslím, že je to jako důležitá a záslužná věc, který bychom se měli trošku věnovat a která by neměla vyloženě úplně zapadnout někam, kam by se nezasloužila. Asi tak. Já na obě ty knížky, respektive teda teď už na všechny tři, plánuju takový čtení a povídání u nás v čajovně. Takže doufám, že to nějak klapne, až to situace umožní. No, jsem trošku dojmutá teď. Nic, já se jdu převlíknout, jdu se zbalit, protože třebu za hodinku odjet. Vezmu vás ještě sebou do té Prahy a myslím si, že nás ještě do konce měsíce čeká nějaká malá akcička, nebo vám budu chtít určitě ještě něco říct. Tak jo, a to je pro teď asi všecko. Záznam do vlogu z kafe. Ano. Ve snídaní, zamáváš aspoň? Hele, neže mi myslíš. Tak je záběr z Prahy, tam být musí. Tak, poslední záběr tohoto měsíce, se kterým se s váma rozloučím, bude koncert táborský kapely Utíkej. Jsou to parta kluků, který hrajou rock a trochu punk a tak. A dneska mají koncert u nás v garáži, což je skvělý podnik. Strašně dobře tam vařejí burgery, americkou kuchyni a tak. Je to relativně nově otevřený. Na Instagramu už jste z toho mohli vidět nějaký fotky, tady vám je připomínám. Ukážu vám v nějakém jiném postu i ten interiér jako takovej. Tímto koncertem se s váma v květnu loučím, doufám, že se vám vlog líbil a v červnu to bude taky docela našlapaný. Tak se mějte! Dobrota, 50 megazomů na 100.
peníze jsou jenom nástrojem, jak dělat věci po své. Všechno vstupilo, všechno vstupilo, všechno vstupilo, nebo ne, nebo ne, nebo ne, nebo ne. Nebo ne, nebo ne, nebo ne.